Čau lidi. Takže tenhle díl bude znova něčím výjimečný. Bude výjimečný v tom, že ta dřevořezba bude vyšší, bude širší, takže to dá mnohem víc práce. A pokud se vám líbil díl, kde jsem vyřezával krakonoše, tak tohle to bude opravdu nářez. Takže se těšte, dívejte se a já budu rád, když se u toho budete bavit. To přesně tak, jak jsme si říkali, jo, takže viděli jste, že při tom řezání šlapu na ty odřezky, tohle to ne, okamžitě jak šlápnete na nějaký odřezek, vy si to nemusíte uvědomit, škobrtnete a můžete se zranit. Takže teďka končím, sice jsem v takovým příjemném rozpoložení, chytla mě můza, takže myslet i na to, okamžitě odklidit odřezky.
takže mám hotovo. Doufám, že jste se bavili, aspoň trošku jako já. Tenhle ten fešák bude stát v nádherném zahradnictví v Kobylnici u Mladé Boleslavy. Je to firma Dobrkovský, určitě se tam jděte podívat, mají to tam nádherný a zabývají se tam krásnýma projektama. Doufám, že jsem tohle z toho zákazníka nesklamal, to bych nerad. Socha je z dubu, pokud vás to bavilo, podívejte se na další díly, které jsme natočili. Takže já vám děkuju a sdílejte. Ahoj. Ty vole, já jsem ho narovnal. Takže kondor je možná silný pták, ale rozhodně by neměl vyrábět vrtáky. Ne. Kobrsovský, kobr, kobr.